Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího videa a listček. Moje jméno je Honza Březina. Vítejte u nového videa. A dnes to bude trošičku netradiční video. A jste ode mě zvyklí na Apple, na fotografování, na cestování, na gadgety. A protože poslední asi tři měsíce tady postupně ladíme nové studio, tak jsem se rozhodl vám udělat takovou minisérii o tom, co jsme hledali, co jsme našli a jakou jsme s tím udělali zkušenost. A dneska začneme s něčím, co je relativně netechnické, ale pro komfort každodenní práce s technikou si myslím, že je to velice důležité. A to jsou kancelářské podložky. A teď nemyslím malou podložku pro myš, ale myslím velkou pracovní podložku, která vám zpříjemní práci. A těch důvodů, proč my jsme se rozhodli, že tady na ten stůl já bych chtěl podložku, je několik. První důvod je v zásadě zdravotní. V okamžiku, kdy si opíráte ruce o tvrdou podložku a ta podložka je ještě ke všemu studená, tak tady ty karpály a ty zápěstí zbytečně trpí. Takže pokud máte podložku, která je měkčí a která není tak studená jako ten podklad, tak je to rozhodně zdravější. A to já tady mám ještě dřevěný stůl, kde to není zdaleka takový problém, když byste, nedej bože, měli skleněnou desku nebo kovovou desku, i takový stoly jsem viděl, tak tam je to ještě naléhavější. Druhý důvod je praktický z pohledu našeho natáčení. Já hodně gestikuluju, toho jste si asi všimli, a v okamžiku, kdy pokládám ruce na tu desku, tak ten zvuk je slyšet v mikrofonech. A to je věc, které bychom vás rádi ušetřili. Takže když na tu tvrdou desku přidáme nějaký měkký podklad, tak výrazně eliminujeme jednak ty nárazy a zároveň celkové vibrace. Což je důležité, zejména při streamingu, kdy většinou mám postavený mikrofon přímo na té desce stolu. A třetí důvod je vizuální, protože ta dřevěná deska se leskne a je světlá, tak jsme hledali něco, co bude tmavé a umožní nám lépe z horního pohledu, který vám představíme v nějakém dalším videu, zabírat světlé předměty. Takže si můžeme teď vybírat mezi dřevem, které je relativně světlé, a tmavou podložkou podle toho, co nám vizuálně bude víc vyhovovat. No a protože to není zas tak jednoduché vybrat tu správnou podložku a je tam spousta parametrů, tak jsme nakonec skončili u toho, že jsme vybrali podložky rovnou dvě. Ono to není zas tak drahá záležitost, takže jsme si to mohli dovolit a já bych vám je teď obě dvě rád představil. Tak přátelé, první podložka, kterou bych vám rád představil, je od mé oblíbené značky Orbitky. A od Orbitky mám takový ten organizér na klíče, používám ho dobře, čtyři roky minimálně, mám jich několik a jsem s nima mega ultra spokojený. Dokonce už nějakou dobu používám minimalistickou peněženku od Orbitky, s kterou jsem taky velmi spokojený. A tak, když jsem na jejich webu uviděl chytrou podložku, která se jmenuje Orbitky Desk Mat Large Black, Což je docela komplexní název, tak jsem si říkal, že tu rozhodně musím vyzkoušet. A je to tahle ta krása, kterou tady vidíte přede mnou. Dostalo to dokonce Red Dot za chytrý design. A možná se sami sebe ptáte, co může být chytrého na takové podložce. A ku podivu, ano, Orbit Orbitky se to povedlo. A první věc, kterou udělali strašně hezky, je to, že ta podložka má tady tu organizační část, do které si jednak můžete položit tušku nebo třeba Apple Pencil. A zároveň je tady, tady ta magnetická vychytávka. Je to takový maličkatý magnet. Tady jsou dva magnety, a uprostřed má prostor, kterým protáhnete kabel. Což znamená, když máte nějaký kabel, který vyndáte ze zařízení a nechcete, aby vám sjel dolů pod stůl, což v zásadě dělají úplně všechny kabely, tak ho protáhnete tady tudy. Můžete si najít libovolné místo, kudy chcete ten kabel táhnout jestli zprava, zleva, nebo si můžete tady těch mršek koupit víc a můžete si chytit víc kabelů. A, a ten kabel zůstane vyset za konektor, což je za mě neuvěřitelně praktická záležitost. Jo, v ideálním případě funguje. tak, že tady mám a, MacBook a z něj vede jeden USB-C kabel do externího monitoru, do kterého je pak zapojeno všechno ostatní. A tudíž ta podložka, a teda ta svorka by v mém případě byla tady vlevo, a byl by protažený jeden kabel k počítači. A když odpojím počítač a odnesu si ho, tak kabel zůstane na svém místě. To je první vychytávka, která se mně osobně velice líbí. Druhá vychytávka je kombinace materiálů. Ze zhora je černá kůže. Kůže je strašně příjemná na omak a je trošičku lesklá, což... Pro nás znamenalo hodně dobře vyladit pozici světel, ale pod ní oni mají takovýhle pliš. Takže ta podložka je vyšší a je měkčí a mezi tu kůži a ten pliš si můžete schovávat papíry. A to mi přátelé udělalo neuvěřitelnou radost. Protože se přiznám, že nejsem úplně mega nejpořádnější typ, co se týče papírů a podobných věcí, ale zároveň mám strašně rád minimalismus a pořádek na stole. Takže když máte nějaké 2, 3, 4 papíry, tak si je můžete tady schovat. Přijde návštěva nebo přijde někdo na jednání, vy vypadáte super. Když pracujete, tak vás nic nerozptiluje a když to potřebujete, tak jenom vytáhnete a můžete psát. A když to skombinujete s tím, že tady máte položenou jednu, dvě tušky a třeba Apple Pencil, hele, za mě paráda. Takže ta podložka je dostatečně široká, a to mi dělá velkou radost. Na můj vkus je poměrně krátká, protože a pokud pracuji přímo na MacBooku a chci si opřít ramena, tak jsem takový jako sousou, sou Upřímně řečeno, by se mi líbila trošičku hlubší ta podložka a bylo by to praktičtější. Na druhou stranu, pokud tam nebudete mít Macbook, ale budete tady mít jenom klávesnici a myš, nebo klávesnici a trackpad, tak s tímhle asi problém mít nebudete. No a protože tohle jsou limity tady toho řešení, které se mi jinak obecně líbí, tak jsme se rozhodli zapátrat ještě dál a mám tady druhou podložku. A přátelé, druhá podložka je mega ultra minimalistická. Přišla mi až z Londýna a je to od brašnářství, které se jmenuje Herber a ta podložka se jmenuje Microfiber Minimalist Desk Mat. Což znamená, ten minimalismus spočívá v tom, že je to opravdu takhle milimetr, možná milimetr a půl tenká podložka. Jak název sám napovídá, je z mikrovlákna. A ten materiál mi strašně připomíná ten materiál a který používá Microsoft u Surfaceů. Nemyslím si, že je to úplně to samý, ale je tomu hodně podobný. A je to minimalistický, ta podložka nedělá nic jiného, než že vám přidává ten měkký, matný, teplej, příjemný pocit. Tady dole máte vyražený logo a to je všechno. Nic chytrýho zatím nehledejte. Její výhoda je, aspoň z mýho pohledu, že je o kousíček uší a je o kousíček hlubší. Takže já, když si tady dám ten notebook do správné velikosti, co se týče pozorování displeje, tak mi to krásně vychází s tou opěrkou a je to strašně fajn. Zase, na druhou stranu, tady nejsou ty chytré organizační funkce, které mělo orbitky, není to kůže, je to jenom mikrovlákno, upřímně stojí to zhruba polovinu. Na druhou stranu, když se k tomu přičte to poštovní z toho Londýna, tak ten rozdíl v ceně je podle mě jako minimální. Tam se dostáváme do řádu stovek. A Orbit Key má zase navíc tu organizaci a ty chytrý věci. Takže za mě já nemám jednoho jako jasného vítěze. Mně se líbí ty podložky obě. Takže jsme se rozhodli, že si obě dvě necháme a budeme je střídat podle toho, co se nám bude hodit. A do horních záběrů v tom případě máme tři možnosti. Máme čistě černou plochu, na které můžeme ukazovat zejména bílé a světlé produkty. Pak máme neutrálně šedou podložku, která je super zejména k barevným produktům. A pak tady máme poctivý masiv, a dřevo a pokud tomu chceme dát trošku jako, jako přírodní, příjemný, teplej motiv. Takže můžete se těšit, že videa, která budu natáčet tady ve studiu, budou zase o něco pestřejší. Já mám radost, že mám příjemnější a komfortnější pracovní prostor, protože ta měkká podložka versus tvrdý stůl je za mě velký rozdíl a opravdu to pomáhá na karpály. No a pokud se chcete na cokoliv zeptat, tak se neslíte, napište a, dolů do komentářů. Pokud chcete odkazy na tyhle podložky, tak se podívejte do popisku videa. Přidal jsem tam odkazy jak na Orbitky, tak na Harbor do Londýna. No a pokud se vám líbí to, co dělám, tak se vůbec nestejte a staňte se členy mého YouTube klubu. Budeme takový online partiáci. Já vám dám originální, exkluzivní videa, typy, fotky a další benefity, vy mi dáte svoje peníze a podpoříte svého oblíbeného youtubera. A to si myslím, že je docela fair záležitost. Přátelé, těším se příště na viděnou a ahoj.